Ahoj, mé jméno je Jana Šmíd-Winterová a já vás vítám v dětském pokojíčku mých 2 dětí. Když jsme tento pokojíček zařizovali, nebylo to úplně jednoduché. Pokojíček je totiž malý a zároveň musí sloužit pro 2 děti, jak pro holku, tak pro kluka. Důležité pro mě bylo, aby byl útulný, praktický a funkční. S Ponamej designérkou jsme se soustředili na pár hlavních věcí. Vybrali jsme rozkládací postel, na které se pohodlně vyspí 2 děti. Psací stůl je v pokojíčku jenom jeden pro jednoho školáka a k němu dětská nastavitelná židlička tak, aby stůl mohli využívat oba dva. Vedle stolu je knihovnička, díky které mají děti po ruce všechny věci na tvoření. Podlahu jsme nechali volno, jen jsme ji doplnili světlým kobercem, který tvoří herní zónu a děti si to tak můžou hrát a tvořit a snít. Na závěr jsme přidali pár drobností, dekorací, jako jsou poličky, plišáci, úložné krabice, tak aby pokojíček plně sloužil a aby ten prostor byl opravdu jenom jejich a naplňoval i jejich představy.